všem přítomným sokolům, příjemný podvečer, dámy a pánové. Je mojí milou povinností přivítat vás na Akademii 2017, kterou připravila taneční skupina Mystery ve spolupráci s odborem všestrannosti a za podpory Sokola Liše. Děkujeme všem, kteří nám pomáháte nejen z dnešní akcí, ale především během celého roku. Jsme velmi rádi, že nám zachováváte svoji přízeň a my jsme se snažili připravit program s novými tanečními čísly a novými hosty. Celkem uvidíte 12 vystoupení, z toho 5krát Sokol Líšeň. Dále uvidíte národopisný soubor Líšňáček, kulturní centrum Líšeň, mateřskou školu Trňkova a té je Sokol Brno Jih. Poprvé se vám představí pár z tanečního klubu Kometa Brno Tuřany. Rok 2017 je pro Sokol Líše velmi významný. Na podzim oslavíme 125. výročí založení naší jednoty. Jak budou oslavy probíhat a co vše se připravuje, nám ve zkratce představí bratr Rostislav Brzobohatý. Sestry a bratři, dámy a pánové, milé děti, dovolte mi, abych vás pozdravil jménem celé naší tělovýchovné jednoty sokolské, která právě v tomto roce se dožívá úctyhodných 125 let. Byla založena v roku 1892 v rámci takového národnostního kvasu celé české společnosti, k níž se samozřejmě líšenští občané přidali a šířili sokolskou nebo národnostní i českou myšlenku směrem na východ do vesnic, jako je například Varožná, Vinišné Šumice a dál. Přišla první světová válka a Sokol jako národnostní organizace a pročeská organizace byl samozřejmě rozpuštěn, zakázán a jeho národnostní role se projevila především v legiích, v Rusku, kde převážná většina legionářů byla také sokolů. Proto když se obnovila, nebo respektive vznikla Československá Masarykovská republika v roce 1918, její starosta, sokolský starosta, se stal prvním ministrem obrany dokonce a obdržel hodnost generalisima od Masaryka. Byl to Scheiner a jedna z ulic zde v Líšně po Scheinerovi, Scheinerova, pojmenována. V první republice měl Sokol vysloveně státotvornou roli, která se projevila tak, že jeho organizace byla velmi mohutná, dokonce měl kolem 6 i více tisíc členů, to znamená každý dospělý Čech nebo Čechoslovák byl v té době, každý šestý byl v té době členem Sokola. Přišla léta, závěrečná léta 30. a Sokol pořádal poslední sokolský svět v roce 1938, na kterém vystupovala i armáda a Sokol ukazoval spolu s armádou připravenost celému světu bránit svou vlast proti nacistickým vlivům, proti nacistické okupaci. Bohužel, víte, jak dopadlo druhá světová válka, Sokol byl opět zakázán a likvidován a po válce byl s velikou slávou obnoven v roce 1945 a 6 a stal se opět nesmírnou společenskou silou. Líšenský Sokol v té době měl 850 členů, to znamená každý desátý Líšňák byl členem Sokola, chodil sem na Sokolovnu a sokolský žil. Přišel rok 1948 a léta 50. to už řada z vás pamatuje. Sokol byl samozřejmě likvidován, byl zařazen do tzv. Sjednocené tělovýchovy. Byla to léta velice složitá, nicméně sokolská myšlenka a sokolské chování právě tady na těchto parketách žili dál. A někteří, kteří jsou tady v tom sále a některé, vidím tady majku, za Svobodna Součkovo, obě dvě smutné,
zavdana, už si nepamatuju všechno jména, ti nesli myšlenky sokolské po svých rodičích a po svých příbuzných dál, až je přinesli k roku 1990, když se Sokol v blížní plné slávě opět tedy obnovil a nastala léta, která všechna velice dobře znáte, léta svobodné společnosti, kdy Sokol ztrácí ten nacionální charakter, který se dnes už ve světě příliš nenosí, ztrácí ten obranářský charakter, protože bezprostřední nebezpečí už takto nám nehrozí, a stává se dobrovolnou společenskou organizací na bázi amatérské společně pěstované tělovýchovy, čili vrátili jsme se k těm školskému sportování na bázi společného prožití radostného pohybu. Aby tomu tak bylo i nadále, budeme končit, aby tomu tak bylo i nadále, tak bychom měli všichni pro těch dalších 25 let provolat tomuto stánku celé naší organizace nazdar. Já vám řeknu jak. Když jsme tady stávali jako děti v tomto věku po válce, tak bratr Kučera, který nás cvičil, vždycky, když cvičení končilo, zvolal našemu cvičení jednou nazdar, aby jsme odpověděli hrobovým zdar. Takže Líšenskému Sokolu nazdar. Já také děkuji, jenom bych připomněla, že oslavy výročí Sokola proběhnou na podzim. Sokol vydá i sborník. Určitě sledujte stránky Sokola Líšeň internetové nebo Líšeňské noviny a dozvíte se, kdy, co a jak proběhne. Teď prosím představit aspoň za realizační tým našeho zvukaře Radek Ševesta. A s mikrofonem vás bude provázet Hanka Chmelová.